Lidi si asi myslí, že nastal konec světa. Je pravda. Myslíš, že nastal? Ano. Jak to můžeš říct? Tohle si nechtěl slyšet. Nemohl bys aspoň předstírat, že věříš, že... že to dobře skončí. Lidi se dělají do dvou skupin. Když je někdy potká štěstí, skupina jedna v tom vidí něco víc než jen náhodu. Vidí v tom znamení. Důkaz, že existuje někdo nahoře, kdo na ně dává pozor. Skupina dvě v tom vidí jen štěstí. Šťastnou schodu náhod. Jsem si jist, že lidi ze skupiny dvě pozorují těch 14 světel s velkou nedůvěrou. Pro ně je ta situace 50-50. Trochu zlá, trochu dobrá. Ale v srdci cítí, že ať se stane, co se stane, jsou na to sami. A to je naplňuje strachem. Znám takové lidi. Jsou ještě další, kteří patří do první skupiny. Když sledují ta světla, vidí v tom zázrak. A někde uvnitř cítí, že ať se stane cokoliv, tak někdo jiný jim určitě pomůže. A to je naplňuje naději. Takže si musíš položit otázku, do které skupiny lidí patříš. Jsi ten, kdo za vším vidí znamení, věří v zázraky? Nebo věříš, že lidi mají prostě jen štěstí? Nebo se na to podívej takhle. Je možné, že neexistují náhody.